Shh, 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 shh.
Ten honzíček tam snad nevleze. Bude 1 hodina v noci. No šup do klece, honzíčku, šup. Mezitím se Pepa nažere a vyletí ven. Jsou prostě na mě domluvený. Jeden se nažere, vyletí, pak tam letí druhý, nažere se, vyletí a budou spát venku. Já čekám, až budu moct zatáhnout za šňůrku. Už uteklo 10 minut. Pepa se tam určitě láduje. Že by konečně, ne, a zase je nahoře. Vždycky lezou blbečkové na tu druhou stranu. Když mají dvířka tady. No ještě se rozčiluj. No mě jebne, Pepa už bude nažranej. No a je to. A jsou venku.